Znáte Netball? Prodejna obuvi v centru Hodonína. Rodiště Tomáše Garrigua Masaryka. Jaké boty by asi nosil dneska? Tak tyhle by panu prezidentovi slušely. Jsem Martin Netík a vítejte na naší prodejně v Hodoníně. Netball je rodinná firma s tradicí od roku 1999. Za tu dobu jsme obuli skoro 500 000 lidí. Obchod máme nejen v Hodoníně, ale taky v Kyjově. Každý krok je jedinečný, stejně jako naši zákazníci. Sázíme proto na individuální přístup. U nás nejde jen o prodej obuvi. Jsme místem, kde poradíme, jaké boty nejlépe vyjádří vaši osobnost. Nabídneme kousky, které dokonale sednou vašemu stylu. Máme boty pro všechny příležitosti. Obouváme velké i malé. Naši zákazníci vybírají z 3000 kousků a 4 desítek značek. V kamenných prodejnách anebo na našem e-shopu. Tak ty si vemu. V každé krabici se ukrývá příběh. Přijďte do Netballu, objeví ten váš. Prozkoumejte náš e-shop na netball.cz.